Vláčení je uměním. Se třpytkou, woblerem, jigem či jinou umělou nástrahou. Musíme zmást smysly dravců, napodobit jejich kořist a přinutit je k záběru. Tento film ukáže metody a techniky lovu touto metodou, nejčastěji lovené dravce a nejběžněji používané nástrahy. Jak přelstít náladového okouna, opatrného candáta či vychytralého potočáka, ale i pstruha duhového a mořského. Zavítáme-li do některých přímořských zemí, můžeme své síly porovnat s treskou či přelstít mořskou jehlu. Makrely lze ulovit v přístavech Severního moře, naopak mořský pstruh miluje mělké vody Baltského moře. Vrcholem vláčecího umění je lov šlechetného lososa, ba dokonce jako zde na Aljašce lov lososa královského. Dravci čekají na svou kořist převážně u dna a proto je důležité vést nástrahu tak rychle a takovým způsobem, aby jejich oběť napodobovala. Jednoduchá věc. Vrhneme třpytku a navíjíme, myslí si rybáři, kteří přívlači nevěnují pozornost. Ale opak je pravdou. Po nahození necháme třpytku klesat ke dnu. Zastaví-li se vlacec na hladině, dosáhla dna. Poté začneme ve střídavém tempu navíjet, přičemž krátce cukáme špičkou prutu. V příštích hodech začneme navíjet těsně předtím, nežli třpytka dosáhne dna. Tento moment velice rychle intuitivně vycítíme. Je to věc cviku. Okoun obývá převážnou většinu našich vod a je mnohdy jak lovcem, tak loveným. Na okounovi se většina z nás učila první pravidla přívlače. Malá červená třpytka je velice účinná. S lehkým, cirka 240 až 250 cm dlouhým proutkem o vrhací zátěži 15 až 30 gramů je lov okounů nádhernou záležitostí. Taktéž menší smekací naviják s vlascem o průměru žádná celá 18 až žádná celá 25 mm. Důležitý je solidní zásek. Při prvním kontaktu s rybou okamžitě přiseknout a naviják chvíli podržet. Velké okouny můžeme opatrně vyzvednout za spodní čelist. Nepoužívejte tento hmat u jiných ryb. Červené nástrahy jsou velice účinné ve většině hloubek. Toto je výběr několika nástrah k lovu okounů. Tato nástraha pochází z Ameriky a již dobyla i celý evropský kontinent. Twister. Krátké cukavé pohyby špičkou prutu dodávají twistru potřebný život. Okoun většinou uchopí nástrahu v momentě, kdy nenavíme a ona klesá ke dnu.
Další výhodou této nástrahy je, že pevný jigový háček sedí většinou pevně v horní čelisti. Z tohoto nepřehledného množství různých silikonových nástrah musíme ve správný den najít tu správnou. Wobblery s velkou lopatkou prochytáme rychle plochu kolem 4 metrů. Ještě jednou výběr nejúspěšnějších nástrah. Různé streamery jsou taktéž velice účinné. Sandát je znám tím, že loví u dna a svoji oběť sleduje mnohdy delší dobu, než ji atakuje. Štíhlé plantavky do mělké vody, rotační třpytky a wobblery do středních hloubek. Sandáta nalezneme především nad kamenitým dnem. Zde můžeme použít nástrahy 15 až 30 gramů těžké. Mnohdy vyprovokuje sandáta právě narážející nástraha na dno. Seš připraven podebírat? Tvar těla prozrazuje, že si sandát se štikou v rychlosti nezadá. Je velice vytrvalý lovec. Žlutý twister a červená jigová hlavička. To je spolehlivá kombinace. Sandát je velice opatrná ryba a proto se nám mnohdy stane, že cítíme záběr, ale sekneme do prázdna. Časem velice dobře rozpoznáme, jestli to byla váska či záběr.
Štika patří k našim největším dravým rybám a proto upoutává pozornost mnoha rybářů. Po celý rok můžeme štiku lovit v blízkosti stulíku, rákosových polí či padlých stromů. Tyto nástrahy jsou vhodné pro přívlač v mělkých vodách. Velké stříbrné plandavky s červenou ploutvičkou jsou stejně tak nepostradatelné jako velké plovoucí woblery. Tato třpitka se hodí do revírů s hustým vodním porostem. Pro hloubky 4 až 6 metrů se hodí tento wobbler s nastavitelnou lopatkou. Ani kombinace barev červená-bílá není náhodná, ale osvědčená. Pozice lopatky určuje hloubku, ve které se wobbler pohybuje. Lanko je nedílnou součástí vláčecích štičích nástrah. Smekací naviják velikosti 40, vlasec o průměru žádná celá 30 mm a 2,70 metru dlouhý prut s vrhací zátěží 15 až 45 gramů. To je správné náčiní k lovu štik. Energický zásek zaručuje proniknutí háčku kostnatou štičí tlamou. V revírech s hustým vodním porostem je člun velkým pomocníkem. Místa, ve kterých by se mohla štika skrývat, důkladně prochytáme. Tyto nástrahy se nedají daleko házet. Jsou sice velké, ale lehké. Za to jsou velice pohyblivé. Rotační třpitce se žlutou chobotnicí neodolá téměř žádný esox. 35 až 40 gramů musí vážit plandavka do hloubek okolo 6 metrů. Jerkbait se nazývá tento speciální americký wobbler pro lov v horních vrstvách vody. Multiplikátor a tuší prut po vzoru amerických kolegů. To je ideální náčiní k lovu s tímto wobblerem. Různé typy jerkbaitů. Tento wobbler od firmy Abu plní při této pozici lopatky stejnou funkci. S potápivým wobblerem vláčíme v hloubce 3 až 4 metrů. V tomto případě měl kolega raději použít podběrák. Zdolávat štiku holou rukou si troufnou opravdoví profíci.
Několik úspěšných typů a barevných variant, které vždycky zaberou. V hloubkách větších než 6 metrů je tato třpitka s olověnou hlavou velice efektivní. Poté, co dosáhla třpitka téměř dna, začneme navíjet, přičemž neustále měníme tempo. Vedle již hotových třpitek s olověnou hlavou je možné tuto zakoupit samostatnou. K výbavě neodmyslitelně patří stabilní peán či kleště k vyproštění háčku, pilník k dobroušení háčku a echolot je též velkým pomocníkem. Struh potoční obývá horské bystřiny a na kyslík bohaté luční potoky s hlubokými chladnými tůněmi. Spolu s ním obývá tento revír jeho americký kolega pstruh duhový. Pstruhy lovíme s pruty 240 až 270 cm dlouhými, vlascem žádná celá 14 až žádná celá 20 mm silným a malým smekacím či kapslovým navijákem. Menší rotační třpitky, plandavky, woblery a twistry jsou nejběžnější pstruhové nástrahy. V menších potocích používáme rotačky 2 až 6 gramů těžké. Štíhlé plandavky jsou vhodné v hlubších a rychle tekoucích pasážích. Velký pstruh má mnohdy sklony ke kanibalismu a menší wobbler by si mohl s menším pstroužkem splést. S rotační třpitkou lovíme v proudech a prohledáváme hlubší místa a zpětné proudy kolem balvanu. V přítocích Baltického moře loví naši severní sousedé pstruha mořského a místy i lososa.
Takovéhoto mořského pstruha lze ulovit dvoudílným woblerem 12 cm dlouhým, 15-gramovou plandavkou a rotačkou 3,0 až 4,0. Technika lovu se podobá technice lovu pstruha potočního. Prut a naviják jsou samozřejmě o číslo větší. Zkušenější z vás poznali správně. Toto je losos. Privátní jezírka s hojnou osádkou pstruha duhového jsou dobrou možností si svůj vyzkoušet. Vzhledem k tomu, že návštěvnost těchto revírů je veliká, musíme s nástrahou experimentovat. Takovouto nádhernou rybu můžeme přelstít pouze pestrostí, jak tento výběr znázorňuje. I u moře můžeme prožít s vláčecím prutem pěkné zážitky. V květnu, když je voda dostatečně prohřátá, loví v mělčinách mořská jehla. Úzké, stříbrné či reflexní modré třpytky jsou velice účinné. Začátkem sezóny lze ulovit větší exempláře. Výběžky do moře jsou dobrým stanovištěm. Největší šance na pěkný úlovek jsou při jasném slunečném počasí a silném odlivu. V květnu a červnu dokončují jehly tření a jsou vyhládlé. Pak je možné ulovit i několik exemplářů. Dobrá sezóna je mnohdy až do konce září. V průběhu léta se dostaví i makrely. Makrela loví v hejnu a je tedy možné na správném místě a ve správnou chvíli ulovit několik kusů během krátké doby. Někdy dokonce platí, co hod, to ryba. Třpytky jsou o něco větší, ale i pestřejší. Často se používají ještě přídavné návnady jako různé mouchy či twistry.
Při východu a západu slunce je možnost hojného úlovku ještě větší, protože se makrely stahují ke břehu. V chladných ročních obdobích je úspěšná i přívlač tresku. Podle hloubky a síly proudu volíme třpytky a pilkry mezi 25 až 30 gramy. Červenožluté mušky jsou také úspěšné. Tresky najdeme většinou na místech, kde dno rychle padá na 5 a více metrů. Mola jsou výtečná místa k lovu téměř všech druhů mořských ryb. Norské fjordy jsou v celé Evropě nejlepšími treskovými revíry. Největší zážitky s vláčecím prutem zažijeme na norských řekách. Zde táhnou každoročně proti proudu stříbřití lososy. Podle ročního období a stavu vody berou lososy na velké měděné či stříbrné plandavky. Červené woblery a rotačky při vyšší při kalené vodě, černou třpytku při nízkém stavu a průzračné vodě. Červen je nejlepší doba k lovu lososů přívlačí na větších řekách. Důležité je vést nástrahu těsně u dna a nechat pohrávat proudem. Pokud neznáme přesná stanoviště lososa, prochytáváme řeku od protějšího břehu směrem k sobě metr po metru. Čerstvě stoupající lososy berou velice vehementně a zpravidla se zaseknou sami. Tento parazit je důkazem, že tento losos ještě nedávno pobýval ve slané mořské vodě. V panenské přírodě zakončíme naši odyseu s vláčecím prutem. Tyto překrásné řeky Kanady a Aljašky obývá největší losos světa, losos královský. Přestože dosahuje váhy i přes 40 kg, je takováto velikost i u lososa královského spíše výjimka. Většina lososů je ulovena fluorescenčními třpitkami v rozmezí 15 až 35 gramů. Speciální ryba vyžaduje speciální techniku lovu. Třpytku vedeme proti proudu malými skoky nade dnem, přičemž nástraha naráží do kamenu. Náčiní je robustní,
45 vlasec zvoní, když se do ní losos opře. Pro každého rybáře znamená Aljaška splnění rybářského snu. Nezapomeňte ale, že hlavně na našich domácích revírech máte šanci ovládání vláčecího prutu a techniku lovu zdokonalit. Takovémuto úlovku můžeme na závěr říci pouze Petrův zdar. Štika obývá většinu jezer, rybníků a řek. Zelené zbarvení, zlatavé fleky a pruhy ji v jejím prostředí činí téměř neviditelnou. Štika neopovrhne žádným živočichem. V jejím žaludku jsou mnohdy k nalezení kromě rybek, které jsou hlavní složkou její potravy, i vodní krysy, žáby či krtci. Tlamka je poseta stovkami malých a velkých zubů, které nedávají kořisti sebemenší šanci uniknout. V jarních měsících je u štik doba tření. Zatímco menší zůstanou v mělčích vodách, táhne to větší exempláře do vod hlubších. Po vykonání rozmnožovacího aktu jsou většinou při chuti. V hledání skrýší k výpadu je štika mistr. Nehybně vyčkávají na rozhraní vodního porostu či přechodu z mělčiny do hloubky, kde klidně sledují svoji kořist. Zraněná rybka je jistou kořistí, jako i malý okounek, který zmateně bez myšlenek plave kolem. Nebo je liboš žabých stehýnek, rybky se snaží zachránit skokem z vody. Když štika loví, tak se toto místo přímo nabízí k lovu štik. Štika praktikuje i kanibalismus. Tato malá štička si pravděpodobně zachránila život před větší na třpytce. Pozdní letní den láká přímo k lovu štik na pěkném odlehlém jezeře. Místo je ideální. Před rákosím je mělká voda, kde loví menší štiky. Nedaleko od břehu padá dno na 5 až 6 metrů. Ideální místo k lovu větších štik. Pravděpodobně i výhodné místo k lovu na mrtvou či živou rybku. Rychle připravíme pruty. Volíme spíš tuší, asi 3 metry dlouhé, abu. Navijáky se osvědčily s kapacitou cívky 40, v lasce průměru žádná celá 30 mm. Abulon. Ostré zuby štiky nás nutí používat návazců. Použití v lasce o průměru 0,50 mm je jednou možností. Další volba padne na směs Kevlar Lanko, což je dost vláčné k uvázání 2 trojháčků. Nejpoužívanější je však Lanko.
Splávky nám signalizují záběr a zároveň udržují nástražní rybku nade dnem. Nepoužívejte zbytečně velké splávky, stačí nosnost 10 až 20 gramů. Důležitá je jejich viditelnost na hladině. Tradiční kačeny se hodí do menších hloubek 2 až 3 metry. Tyto průhledné se dají použít v křišťálové vodě, kde by štika mohla nabít nedůvěru. Průběžné splávky se hodí výborně do všech hloubek. Ideální jsou však pro větší hody a hlubší vody svým nastavitelným ponorem. První prut nahodím blízko rákosu a proto zvolím kačenu. Provléknutý vlasec upevníme brčkem a zvolíme hloubku cirka 2 metry. Zastrčením brčka do splávku zabráním prokluzování vlasce. K zatížení splávku volím olůvko 10 až 15 gramů. A nyní můžeme prut nahodit. Trojháček upevníme nástražní rybce mezi hřbetní a ocasní ploutev. Hroty háčků směřují dozadu, protože štika požírá oběť vždy hlavou napřed. Zároveň necítí trojháček, dokud ryba nezmizí v tlamě. Živá rybka se snaží uniknout a tancuje na splávku. Mrtvou rybku necháme unášet větrem krátce nade dnem. Prut odložíme do vidliček. Štika potřebuje čas, aby se zažrala, a proto nesmí cítit odpor. Jedna z možností je úplně povolit brzdu, aby mohla při záběru brát vlasec z cívky. Na okraji rákosu a stulíku či jiných vodních rostlin zvolíme pevný splávek. Výhodou je, máme-li přesnou mapu s vrstevnicemi. Kde jsou husté, jedná se o rychlý přechod do hloubky. Například před výběžky přijde ke slovu jiný typ splávku, a sice průběžný. Malou silikonovou zarážku navlíkneme na vlasec a poté navlíkneme korálek. Otvor v korálku by neměl být větší než zarážka, aby neproklouzla. Poté protáhneme vlasec otvorem ve splávku. Pomocí zarážky můžeme lovit v jakékoliv námi zvolené hloubce. Posunutím nahoru zvětšíme ponor a přitom nesklouzne. Dokonce ji můžeme navinout i na cívku a při nahození neruší. Dopadne-li splávek při nahození na vodu, zůstane ležet a vlasec probíhá otvorem a zarážka se zastaví o stěnu splávku. Správně zvolené olůvko pak splávek postaví. Zůstane-li splávek ležet, znamená to, že jsme zvolili špatnou hloubku a musíme zarážku posunout. Tento způsob nám zároveň slouží jako hloubkoměr. Nyní chybí pouze návazec a olůvko. Toto je určitě nejúspěšnější montáž k lovu štik. Nyní k nástražním rybkám. Plotička je nejpoužívanější návnadou. Tato velikost je ideální pro 2 až 3 kg štiky a pro ty větší. Používáme háčky 1 až 3,0 a připevňujeme je mezi hřbetní a ocasní ploutví. Pro tuto rybku je tento trojhák velký. Musím zvolit nyní velikost 2, 4, 6. I velké štiky neopovrhnou takovouto rybkou. V chladném období jsou mrtvé rybky lepší, jako například tato mrtvá makrela. U nás téměř nepoužívaná, ale vzhledem k vysokému obsahu tuku a zvláštní vůni, jež zanechává vonou stopu, přiláká každou štiku. Návazec zajistíme uzlem kolem ocasu nástražní rybky, aby při nahození nespadla. Nejjednodušší montáž při lovu na mrtvou rybku se skládá z jednoho olůvka a návazce s 1 či 2 trojháčky. Trojháčkový tandem nám dovolí při záběru okamžitý zásek. Eventuálně můžeme chytat i bez olůvka, ale olůvko nám umožní delší hod. Máte-li pochybnosti, která metoda je lepší, jestli s mrtvou či živou rybkou, přesvědčte se sami, co ve vašem revíru lépe funguje. Štika neloví pouze podle vibrací, ale i podle čichu a nejednou se velká štika chytla právě na mrtvou rybku. Logická úspora energie. Volný tah vlasce z cívky je předpokladem, že štika necítí odpor.
Dále pak potřebujeme hlásič záběru. Velice dobře se osvědčil kousek staniolu. Šálek kávy je asi nejlevnějším a nejúčinnějším krácením času čekáním na záběr. Aha, nyní se něco děje. Štika uchopila rybku a potřebuje čas, aby mohla odplout a spolknout ji, než přijde zásek. No, tak už pojď. Menší štika se rychle vzdává a můžeme ji podebrat. No, není největší, ale dnes první. Gratuluji. Rychle a bezbolestně štiku omráčíme a bodnutím do srdce ji usmrtíme. Vyndáním trojháčku po usmrcení ušetříme štiku zbytečného utrpení. Mnozí to činí naopak. No, žádný macek. Už jsme ulovili i větší. Pár hodin už čekáme a počasí se obrátilo. Doufejme, že změna přinese záběry. Štika je velice náladová. Změnu počasí má většinou ráda. Ani další záběr na sebe nenechal dlouho čekat. No, tahle už je lepší. Hlavně nepodlehnout panice. Seřídit brzdu, aby mohla štika při výpadech brát vlasec. Vyřízeno, pěkná 4kilogramová, to je více v síti. Možná jsme měli nechat štice více času. Někdy rybičku pouze uchopí a plave několik metrů, než ji začne polikat. Většinou je vhodná chvíle k záseku, když se splávek po několika metrech jízdy zastaví. V tomto případě bylo štěstí na naší straně. Štika je totiž zakousnutá zvenčí. Tak, to bychom měli, jo, sedí. Možná to je velká štika. Ne, spíše menší. Jo, størrelse på den? Nej, jeg tror, det er en af de små. Peter, jeg tror ikke engang, vi behøver at bruge noget net. Ani podběrák nebudeme potřebovat. Trojháčkový tandem se osvědčil. Štika je pěkně zaseklá. Tuto pustíme. Ty první dvě nám stačí. Nezapomeňte štiku při pouštění chvíli podržet, dokud nezačne tlouci ocasní ploutví. To znamená tolik, že nepřišla k úhoně a určitě potěší někdy v budoucnu jiného kolegu rybáře. Možná dokonce i nás, protože jsme se rozhodli zítra třpitkovat. Třpitky i woblery jsou připraveny a mají imitovat rybky. Zprava doleva dva typy woblerů. Rotační třpitka s olověnou zátěží pro větší hloubky, dvě středně velké rotační třpitky a 3 typy úspěšnějších plandavek. Vláčení je velice aktivní a zároveň efektivní metoda, kterou prochytáme úseky podél stulíků, rákosů či na starém korytě. Všude zde mohou štiky číhat a naším úkolem je zvolit správnou nástrahu. Na větších jezerech neopomeňte záchrannou vestu.
Nástrahy musíte házet tak, aby se vaše hody vějířovitě prolínaly a vyměňujte neustále nástrahy. (10 až 15 gramů těžké lžícové třpytky jsou k tomuto způsobu nejideálnější. Červená barva působí na štiky přímo magicky a neměla by chybět na žádné třpytce. Tato velká plandavka, jež má znázorňovat červenopeřici, váží 45 gramů a hodí se pro větší hloubky kolem 5 metrů. Třpytka mění ve vodě neustále směr pohybu a připomíná tak rybku hledající potravu. Barva hraje také rozhodující roli. Stříbrná a měděná jsou vhodné pro větší hloubky či kalnější vodu. Imitace okounka je v čisté vodě velice účinná a reflexní červená může být velkým překvapením chladných podzimních dnů. Třpytky se dají používat prakticky celoročně. Funkce rotační třpytky je založena na zcela jiném principu než plandavka. List se ve vodě otáčí kolem vlastní osy a způsobuje vibrace, které na sebe upozorní štiku i ve větší hloubce. Rotačky s úzkým tělíčkem a velkým listem jsou vhodné pro lov v mělčinách. Takovéto kapkové třpytky s velkým tělíčkem, cirka 30 gramů těžkým, se hodí pro větší hloubky. Do větších hloubek dostaneme tuto rotačku zatíženou olověnou hlavou. Protože se zátěž nachází před listem, dá se dobře házet a padá ke dnu jako kámen. Důležité je, že nepřestane rotovat ani v případě, že přestaneme navíjet a necháme ji volně padat ke dnu. Již mnohým štikám se stala osudnou. Wobbler je asi nejdokonalejší imitací rybek a i jeho pohyby ve vodě jsou těm bílým rybkám velmi podobné. I zde existuje široká škála různých divokých zbarvení, až po klasické modely napodobující oběť, jako například tato imitace mladé štičky. Lopatka hraje rozhodující roli v životě wobblera, protože mu dává doslova život a podle velikosti a formy určí, do jaké hloubky wobbler půjde. Existují i wobblery, jejichž lopatka se dá seřídit do různých pozic a tak můžeme jedním typem prochytat všechny vrstvy. Ten vpravo je pro hloubky kolem 6 metrů, ten zcela vlevo do 2 metrů. Štika holduje kanibalismu a tato si svého potomka spletla s dokonalou imitací s 2 trojháčky. V podstatě existují 2 typy, plovoucí a potápějící. Prvou z nich používáme v mělčinách. S jednoduchou zátěží můžeme podobně jako u třpytek dopravit wobblery i do větších hloubek. Pro začínající rybáře je tento typ wobblera s nastavitelnou lopatkou ideální. S potápivým wobblerem chytáme jako se třpytkou. Po nahození ho necháme spadnout na 3 až 5 metrů a poté navíjíme. Největší potápivé wobblery váží i 100 gramů, jako tyto 3 typy. Těžce se házejí, ale rychle se potopí až na 8 metrů. Reflexní barvy jsou v této hloubce trumf. Vláčení je jednoduché. Nahodíte a navíjíte, si myslí spousta rybářů. Tak jednoduché to ale není. Po nahození necháme třpytku potopit a poté, co se vlasec zastaví, můžeme navíjet. Třpytka byla na dně. Pamatujte si následující radu a pak budete i vy úspěšně vláčet. Dopadne-li třpytka či wobbler na hladinu, začne se potápět. Začněte zároveň počítat. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Vlasec se zastavil. Začněme navíjet, ale háčky mohou uvíznout na dně či na kořenech. V příštím hodu budeme tedy počítat pouze do 26 a stop. Nástraha je těsně nade dnem. Nyní můžeme začít navíjet.
Nástraha se pohybuje v zorném poli štiky. Po několika hodech se tato technika stane rutinou. Der var den, Jens. I grødekanten lige derude. Der huggede den. Langt ude. Er det en god fisk? Ja, den er god. Odebrání se podařilo na první pokus. Ta je pěkná. Ta nehladověla. Velice pěkně vykrmená a za to vděčí jistě velkému množství plotic a okounů, které pozřela, než se jí stala třpitka osudnou. Apropo háčky. Jako pancéřování stojí řady štičích zubů a pouze ostrý háček jimi prorazí. Speciálním brouskem háčky z obou stran přibrušujeme, aby se nejenom zapíchly, ale i zařízly. Ještě větší plochu oproti běžnému vláčení můžeme prochytat přívlačí za loďkou. U nás tento způsob bohužel není povolen. Tímto způsobem za lodí vláčícími nástrahami prochytáme velké plochy. K tomuto způsobu se hodí těžší třpytky a woblery, jak tato řada znázorňuje. Podél rákosových polí, kde je voda mělká, vystačí třpytky do 35 gramů. Přestaneme-li ale pádlovat, může třpytka okamžitě uvíznout, proto je lepší používat plovoucí woblery. Zastaví-li se loďka, vyplavou na hladinu. Pro větší hloubky můžeme upravit speciální olůvko 40 gramů těžké, ale i v tomto případě může wobbler i olůvko uvíznout ve vodním porostu. Úspěšná montáž, která tomu zabraňuje a přitom přivede nástrahu až do 10metrové hloubky. Návazec 50 až 70 cm dlouhý, 20 až 40 gramů těžké olůvko a přednostně plovoucí wobblery s nastavitelnou lopatkou. Přestože ty velké woblery vypadají trochu přehnaně, nevadí ani malým štikám. Ty se totiž nezaleknou ani nástrah rovnajících se jejich vlastní velikosti. Olůvko je upevněno na vlasci, který je slabší než vlasec na navijáku, aby se mohl v případě vásky přetrhnout a my přijdeme pouze o olůvko. Trojcestné obratlíky se k tomuto způsobu hodí nejlépe. Délka návazce, na kterém je olůvko upevněno, určuje zároveň odstup wobblera ode dna. Existuje několik různých systémů na mrtvou rybku. Některé jako tento z kusu ohnutého drátu si můžeme dokonce zhotovit sami. Trojháčky upevníme na 2 různě dlouhé návazce z lanka. Výkres znázorňuje, jakou nástrahu použijeme v různých hloubkách. Při vláčení za lodí použijeme třpytku do 2 metrů, wobblery do 3 až 6 metrů. Štiky ale mnohdy číhají až u dna a proto je zbytečné vláčit v hloubce 10 metrů 30 gramovou třpytkou. Jediná a úspěšná metoda je již ukázána se zatíženým wobblerem. Dobře znázorněn je i odstup wobblera ode dna. Držáky prutů jsou nezbytné a dají se lehce zhotovit například z novoduru.
Jaký naviják zvolíme, je věcí přesvědčení, ale ať zvolíme jakýkoliv, síla v lasce by se měla pohybovat mezi průměry 30 až 50. 3metrové tuší pruty jsou ideální. Vláčíme vždy ve dvou. Jeden vesluje, druhý udává směr a hlídá pruty. Při záběru a následném zdolávání má veslující kolega čas stáhnout ostatní pruty. V podvečer vyrážíme. Pruty jsou připraveny a jakmile dosáhneme hloubky 8 metrů, spustíme nástrahy do vody. Pruty nahodíme 20 až 30 metrů za loď a začneme veslovat. Pruty jsou uloženy kolmo k lodi, aby se vlasec ve vírech, které loď zanechává, nezamotal. V létě veslujeme rychleji, v zimních měsících pomalu. Tempo veslování můžeme měnit. Tím dosáhne naše nástraha nezvyklého pohybu, což mnohdy štiky zmátne. Další možností je veslovat cik-cak. Tím zpomalíte jízdu woblera na vnitřní straně a naopak. Tato metoda se jeví jako nejlepší k přelstění velkých štik. Krátké cuknutí ve špičce prutu je většinou znamením záběru. Toto místo projedeme v případě, že se štika nezasekla ještě několikrát. Sledujte neustálé špičky prutů. Dokud lehce vibrují, znamená to, že wobbler dobře chodí. Není-li v prutu žádný život, znamená to, že se na wobbleru usadila tráva. Nejlepší vyhlídky na kapitální úlovek má ten, kdo vlastní hlubinné mapy. Zhušťující se vrstevnice znamenají přechod do hloubky a tato místa téměř zaručují úlovek. Hloubky 10 až 12 metrů jsou ideální téměř po celý rok. Neuspějeme-li v hlubších vodách, zaměříme se na mělčinu. Vyměníme velké wobblery za malé, plovoucí do 3 metrů. Při západu slunce se stahují rybky ke břehu. Napětím nabitá chvíle. Teď anebo nikdy znamená to pro mnohé rybáře. Ideální světelné podmínky pro štiku. Malé rybky ji jen stěží odhalí a oni sami jsou proti světlé hladině dobře viditelné. Konečně, rychlý zásek. Přestaň veslovat. Veslující kolega rychle stáhne druhý prut. Wow, to byl skok. To je bojovná štika, ta má páru. Pěkná ryba. Petru zdar. Štiky jsou teď při chuti. Toto místo je teď lepší několika hody prochytat, nežli vláčet za lodí. Zde jich asi stojí více. Slunce už téměř zapadlo a hází dlouhé stíny. Zde ve stínu se teď štika obvykle zdržuje. Těsně podél rákosu pak máte velikou šanci, že číhající esox vyrazí a mohutným trhnutím nám málem vyrve prut z ruky.
Hvad siger du så? Wow. Sen každého rybáře se naplnil. Nádherně zbarvená, vykrmená štika. Tak co tomu říkáš, kamaráde? Takovou si ještě neviděl, co? Po usmrcení ještě rybu zvážíme. No, kolik pak asi váží? 6 kilo. Lov štik je napínavé dobrodružství a ve spojení s nádhernou přírodou jsou to neopakovatelné momenty ze života rybáře. Kdo této zálibě jednou propadl, ví, že po takovémto úspěšném dnu nelze jen tak v klidu ulehnout, protože se hlavou honí vzpomínky na prošlý den a přicházejí plány na den příští, kdy možná přijde ta životní šance. Je to ta šimrající nedočkavost před nahozením, kontakt v přírodě, přátelství a společně prožité hodiny při sledování poskakující káči. Samozřejmě největší radostí je samotný úlovek, ale i toto může vyvrcholit v radost z darované volnosti tomu, co sami zbožňujeme a co příště potěší někoho dalšího. Pro některé z nás se stalo lov štiky filozofií, kterou provozujeme za každého počasí. Ráno, večer, v létě i v zimě a jako kamínky mozaiky se skládá umění lovu štik. Trpělivost, znalost a vytrvalost. A jednou vyvrcholí dlouho očekávaným úspěchem a ten přijde dozajista. A to většinou, když jej nejméně očekáváme.